Vítejte u 85. dílu Zinc News. Nvidia oficiálně představila s novou sérii grafických karet GeForce RTX 30. Jedná se o druhou generaci RTX karet a zároveň také o největší mezigenerační skok. Druhá generace RTX je poháněna architekturou Nvidia Ampere a oproti architektuře Turing nabízí až dvojnásobný výkon pro ray tracing v reálném čase a hraní s využitím AI. To kromě jiného znamená třeba hraní v 8K při 60 fps. Vysoký výkon karet a jejich příznivá cena způsobily na sociálních médiích a fórech velkou diskuzi mezi hráči o tom, zda a jak velký problém tohle znamená pro očekávanou konzoli Xbox Series X. Diskuze často vedly k tomu, že mnoho konzolových hráčů preferuje hraní na konzolích kvůli celkovému pohodlí a jednoduchosti obsluhy, spíš než kvůli výkonu. Na začátku týdne Nvidia odhalila novou již zmíněnou grafickou kartu GeForce RTX 3080 a teď nám společnost představila grafiku v plné parádě. V novém gameplay videu z Doom Eternal demonstrují výkon RTX 3080 a 2080 Ti bok po boku. Výsledky nové karty poráží 2080 Ti o 50% z hlediska FPS a průměrná hodnota se pohybuje okolo 120 snímků za sekundu ve 4K na maximální detaily. Nvidia slibuje, že RTX 3080 bude až dvakrát výkonnější než předchůdce 2080 Ti, kterou vydali před dvěma lety, a to všechno za poloviční cenu. Svým výkonem překoná až třikrát PlayStation 5 a dvakrát Xbox Series X. Jedna z nejoblíbenějších RPG her z dílny polského studia CD Projekt Red, Zaklínač 3, divoký hon, míří na konzole nové generace. Vývojáři skrze tweet a článek na svém blogu sdělili, že na verzi této hry pro PlayStation 5 a Xbox Series X pracují. Nová next gen verze této hry je vyvinutá za účelem využití nejvýkonnějšího herního hardwareu a bude obsahovat řadu vizuálních a technických vylepšení, píše o vývojáři ve svém příspěvku. Hra Zaklínač 3 Divoký hon na konzole nové generace bude prodávána jako samostatný produkt pro PlayStation 5, Xbox Series X, ale i PC. V případě, že už hru vlastníte, ať už na PC, Xbox One nebo PlayStation 4, vás potom čeká bezplatná aktualizace. Česká konzolová hitovka Vigor je dílem studia Bohemia Interactive, která původně vyšla pouze na Xbox One, kdy se časem podívala i na Nintendo Switch, přičemž se těší z pěkné hráčské základny. A ta letos na podzim bude nejspíš ještě více rozšířena, jelikož se tohoto titulu dočkají i hráči na konzoli PlayStation, což bylo ohlášeno na letošním Gamescomu. Verze pro PlayStation 4 tak dorazí 25. listopadu a nebude chybět ani varianta pro PlayStation 5, která vyjde do konce tohoto roku, kdy obě verze budou od startu free to Play. Spekulovalo se o tom dlouho, přičemž někteří z nás pořád doufali, avšak dneska to bylo ve své podstatě vyvráceno. Mluvíme o zpětné kompatibilitě chystané PlayStation 5, u které se stále doufalo, že kromě vybraných her z PlayStation 4 se dočkáme podpory i pro tituly z PlayStation 1, 2 a 3. Bohužel to však vypadá, že tomu tak nakonec nebude, jelikož na stránkách podpory společnosti Ubisoft se objevila odpověď na otázku, jak bude fungovat upgrade z PlayStation 4 na PlayStation 5. Ta ve svém textu nese informaci, že zpětná kompatibilita nebude dostupná pro hry z prvních třech generací konzole od společnosti Sony. Dobrá zpráva pro všechny fanoušky střílečky od Toma Klenciho. Od 1. září si ji totiž můžete přidat do své Uplay knihovny. Hru si můžete zdarma vyzvednout až do 8. září. The Division asi není potřeba příliš představovat, ale malé připomenutí nikdy neuškodí. Akční RPG střílečka z pohledu třetí osoby se odehrává v prostředí New Yorku. Ten zasáhl teroristický útok biologickou zbraní a následkem toho je celá společnost narušená. Vy se ocitnete v roli speciálního agenta, který má za úkol zjistit informace o katastrofě, pomoct obnovit operace v Manhattanu a potlačit rostoucí kriminální aktivitu. Jestli máte rádi post-apo, tak rozhodně neváhejte a do Division si stáhněte. Gods and Monsters neboli Immortals Phoenix Rising měla vyjít již začátkem tohoto roku. Po neúspěchu Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint ale došlo k odkladu několika titulů, mezi nimiž se nacházela i tato hra. Nyní se díky úniku Microsoftu dozvídáme nové informace, včetně obrázků a data vydání. Prozatím víme, že Ubisoft plánuje hru vydat ještě před Vánoci, konkrétně 3. prosince. Vizuální zpracování hry zůstává takové, jaké jej známe z prvního traileru. Hra nabídne otevřený svět rozdělený do sedmi jedinečných regionů. Immortals Phoenix Rising je ve vývoji pro PC, současnou a nadcházející generaci konzolí, včetně Nintendo Switch. Více informací se dozvíme 10. září na akci Ubisoft Forward. <tiprát>